Čím to otevřeme? Kocourem! Kocourem to otevřeme! Wow! Čauky lidi! Dneska tu máme ochutnávku belgického piva, který jsme dostali k Vánocům tady s Prapatrikem. Přesně tak. Takže jdeme ochutnávat, no. A ne, že to budeš sledovat právě ty, kterýmu ti 18 nebylo. Chraň ti pán Bůh. My jdeme na to. Jo. Je tam dohromady právě 6 kousků. Mhm. A jde jinak o hodně silný piva. Prostě vám to takhle poukážu. Jo. Jsou to hodně silný piva, takže asi tak. Takže tady máme Piráta. Jo. Má 10,5 voltu, což je hodně silný pivo, ale bohužel nevíme, jak vypadá. Nebudeme to celý exovat. Dáme si jenom podně, aby jsme věděli, jakou to má barvu, a ohodnotíme i chuť. Tak naleju nejdřív sobě. Asi stačí. A i Andě. Jo, no to stačí. Se nemusíme hned tady toho zvířka depesátka. Jde o hodně silný pivo a máme ještě 5 potom na ochutnávku. Věděl. Já nevím, jak se ti jeví? Já nevím, ale hlupatej kocour. Chlupy nepijeme. No. Jako voní pěkně. Ale taky je z toho cítit hodně ožralost. No právě. A mimochodem je to světlý pivo. Je to světlý, no. Je to světlý pivo, no. Je z toho cítit IPA. Dole chuti. Dobrý je, ale je hodně silný. To tohle je IPA. Hodně silná IPA. Co teď přemýšlí, že by si zjistila? Tak pojďme na druhého Piráta. Tak je to 10,5 voltový pivo. Ale uvidíme. Jako třeba obojí je světlý, nebo druhý může být tmavý. A teď jo. Ono je to otázka. Jak to zrovna bude. Koukneme na to. Světlý. Ale uvidíme. Jako voní trošku jinak. A chutná taky jinak. Taková hořká. Takový hořký jazyk na konci. No právě, takový nakuřovaný pivo, jako kdyby to bylo. No právě. No je to takový jako nakuřovaný. No a tam, přijde. No a tam zatím takový ten jazyk prostě, hořkej na konci. Ale jinak je to dobrý pivo. Ale silný. No. To si nám je další hodně, posledního Pirátu. Ne, teď je tady Bornem. Bornema. Bornem. Nebo Bornem.
Bornem. Bornem a má to 7,2%. No, tak tady máme teda pivo Bornem. Má to 7,2% alkoholu a je to tmavé pivo. O trochu slabší než Pirát. No, je to tmavý, no. Je to tmavý, no. Na zdraví. Hodně nasládlý a taky nakuřovaný. No, nakuřovaný a nasládlý je. O, jinak ujde. No, teď jo. To blážně na stranu. Tady máme potom... Tady máme potom triple Bornem. A to má 9% alkoholu. Takhle vypadá, taky to vzadu, takhle vepředu. Teď to ročně, jdeme ho kutávat dál. Světlý? Jo. Tak tohle to je světlý pivečko. Škoda, že to nemám ty opusty, bych ji nedodělal, ale to tam toho odpomínat ty opusty na pivo. Ono by stačilo klidně i salám, jako. A nebo i salám na tom pivu. Jdeme na ochutnávku. Jdeme ochutnávat. A tohle má... Taky. Ne, tohle má... To je 9V. No, teď to je 9V, no, teď jsem to prostě trikoval. Jo, takhle. Jo, to je nejslabší pivo snad ze všech. Není. Ne? Já v tom cítím chuťově hodně velkou sílu. A i ta vůně odpovídá síle. Asi ano. Já nebo jak jsem předtím asi měla tohoto tmavý, tak mám trošičku asi zblblý pohár. Já možná, že budu mu trošku pal, když jsou piráta. Ale jo, sráda musí být. U toho konce cítíš sílu. No, u toho konce je cítit taková hořkost. No, tady máme zlatého dráčka. Já teď vybírám, no jo, no. To je klasické. A zkoušíme teda zlatýho draka. Golden drak. A uvidíme, jaký bude drak. Ou. Oh. Ten je tmavý taky? Tmavý. Chtěl to mám další toho. Chtěl mám další pivo, chtěl na vaří. A nebo případně se dá třeba, dejme tomu taky, je třeba, dejme tomu dobrá třeba taková krkovička na pivu, například. Kdybyste tamhle třeba jsou chtěli světlý, vidět třeba... Tamhle ty dva jsou... Tmavý. Tmavý. Tak to dole to je tmavý pivo, uvidíme. No to uvidíme, no. Jako on zajímavě, nakuřovaný. To bude, no. To má 10,5%, to mám z toho. Ne, nakuřovaný není, to je sladký. To je do sladka. Přišlo mi nakuřovaný. No, tak je sladký, no. Stavěný akorát tak na krokovičku. Taková dobrá zálivka z toho. No. Přesně tak, no. Tak, a teď tady máme poslední. A je tam gold drak, taky zlatý drak a tenhle má taky 10,5V. Což je taky hodně silný. Myslím si, že ten je tmavý. Ne, světlý. Taky světlý? Tam to bylo tmavý. Jo. Tmavý. To vlastně ne. To je jakoby to, tmavý drak, ale... Zlatý tmavý drak, ale...
On dělal tak nějak něco jako půl na půl, bych řekla. Já hlavně v tom cítím jako sílu. No to bude sílu. A cítím tam lehký nakuřování. To bude nakuřování určitě. No. Takový sladký konec to má, přijde. Sladký silnej. No. Věděl. Tak, no a to bylo... A to jsou veškerý piva, který jsme ochutnali. Tady za mě to byla celkem dobrá ochutnávka, co ty? Tak za mě dobrá ochutnávka. Pirát je pirát, ale pirát mi z toho chutnal prostě nejvíc. Ten... No, ten modrej, takovej pirát, no. No, to nebylo špatný, no. A potom jako druhý, dle pořadí, bych klidně tady to, tam to poslední takový to tmavý pivo, prostě ten Hornem, ten tmavý, tak ten se mě zdal chuťově dobrý. A tam ty další tmavý, tak ty už jsou jenom dobrý leda na krkovičku a nic jiného. Já jsem to deklaroval, to je dobrý dovaření akorát. Každopádně doufáme, že se vám tohle netradiční video líbilo. Pokud jo, sdílejte ho. Sdílejte, lajkujte, případně kdo nemáte odběr, tak odebírejte jak tadyhle Prapatrika, tak i mě, Angiska Lovíska. Takže... Tak no. No, u dalších videí zatím čas. Prostě u dalších videí, ahoj. Como se llama?